Mr. Bombastic. We want some bombastic, romantic, fantastic lover. Shaggy. Mr. Lover, lover, lover. Now Mr. Lover, lover, lover. Girl. Mr. Lover, lover, lover. Now Mr. Lover, lover. She call me Mr. Boom. Zpívání všechny chmury nahání. Projížděl se žabák na koni, aha, aha. Projížděl se žabák na koni, bla, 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 něco, Bendr je Bůh. Projížděl se žabák a Bendr je Bůh, aha. To je pytlík hoven, co vyhrabali. Je to tak starý, že to plesniví, ochutnej. No ty vole! Tam dole musí být takových sraček, co vyhrabali. No, starý Ivan, pojď, strčíme si ho do prdele. Pojď se podívat, tady v tom autě jsou mrtvoly. Šéfe, můžu si vzít ty mrtvoly? Jo, když někam vygrabíš to auto, tak ty mrtvoly jsou tvoje. No jo, já vím, pár mrtvolů jsem měl. Pardon. Fráji, jak si tu můžeš takhle usrat, když jsou tu lidi? Říká se tomu van a měl jsem v tom mrtvoj, tak si čuchněte, jak tu smrdí. Bám! Ukáž? Fuj, to je ale smrad. To není možný. Pojďte se podívat, tady seděly ty mrtvoly, takže to tu smrdí o trochu víc. To je fakt, tadyhle seděl prsatý chlap a tadyhle tlustá ženská. Fráji, ty vylízanej idioté, máš tady něco k hulení do hajzlu? Zaul si. Nestartuje to! Potřebuje to trávu. Zase špatně, idioté. Zásoby trávy došly v roce 2038. Tráva stejně škodila životnímu prostředí. Dneska máme jiný materiály k hulení. Co třeba? Támhle to. Vypadni s tou trávou k tomu otvíráku. Ani nápad, k tomu kreténovi se nepřiblížím. Naposled mi ten magnetický úchyl uříznul hlavu. Navíc ti magnety odbourávají všechny zábrany a ty pak zpíváš tefloušký šlágry. Cože? Kdo tady mluvil o mém tajném přání stát se teflouským zpěvákem? To je fakt dost ubohý. Bendre, jestli to tam hned neodneseš, tak ti nakopu prdel. A nic není horšího, než když ti já nakopu prdel. No jo, dobře ty kreténe, tak já teda vemu tu plechovku a odnesu ji k tomu větráku. Jsem přece silnej. Ne, nedělej to, to není větrák, ne, nedělej to. Už je dobrý čas za námi, už je dobrý čas za námi, už je dobrý čas za námi, náš pán je pod drnem. To je tak nakažlivě rytmické. Doktore, nepohnu rukama ani nohama a nemůžu se ani uprdnout. Tohle je na mé práci nejhorší. Co, nízký plat? Bendre, byla zničena tvá hydraulika. Už se nikdy nepohneš. Vy smrti, za co vás tady platíme? Je mi líto. Pořiďte si nového. Ne, chudák Bender. Odstánem ho někam do škarpy. Tak moment, Bender je můj nejlepší kamarád. Já bych byl pro, aby jsme ho spálili, protože je hrozně ošklivej. Můj život končí. A nebo ne? Já nevím. Nazdárek. Hele, čumte, tady přijel tvůj teplý kámoš na kolečkách, ty blaho. Tu máš, vem si, nemůžeš hnout nohama? Jasně, že ne, jinak bych tě už dávno kopnul do koulí, demente. Tenhle znáte? Víte, proč se instalujou Windows i do ledniček? Ne, proč? Skvěle zamrzají. Pro lásku boží, kopněte ho někdo do zadku. No, tak se měj a brzy běhej. Aha, no, stejně buď zdrav. Jsem kripl, nechte mě všichni vejít. Nechci, abyste mě tu viděli. Bendre, vypadáš hrozně smutně. Nemám zase zavolat toho buzeranta?